Dobrý den, vítejte Felis Design. Dneska si představíme náš 30 cm bazének, který je vyrobený z velmi kvalitního sametu. Samet je velmi příjemný na omak. Svým zpracováním bazének spadá do vyšší kategorie. Ukážeme si několik důvodů proč. Jednak je velmi dobře ušitý, zapošitý na jednotlivých místech. To znamená, materiál se nekrabatí nějakým způsobem. Stěna bazénku je zapošitá i ze spodu. Také když se podíváme na spodek bazénku, tak jde vidět velmi kvalitní 2 cm molitán na dně bazénu. Výhodou bazénku je i možnost vyprání pota. Výplň je kvalitní polyuretanová pěna, která je odolná proti deformaci. Dále bazének obsahuje 200 míčků, velmi kvalitních certifikací. Když se podíváme na bazénku, 200 míčků vypadá zhruba takto. 30 cm bazének je vhodný především pro zapojení do setu například s piklerem nebo s nějakou další skluzavkou.